Vydávala jsem video ohledně situace s Kerry Kirsten, kde Kerry vydala video, který má aktuálně ke dnešnímu dní. 830 tisíc hlédnutí. A tady v tomhle videu víceméně odhalila, že jeden její bývalý přítel, Bayer, tak měl být údajně. Manipulátor údajně ji měl. Na ní měl psáhnout rukou, nebo no, dobře jsem teďka řekl jak idiot, ale prostě měl jí uhodit. A potom její druhý bývalý přítel, Nikos, tak uh, měl využívat nějaké její finanční prostředky a oba dva, jak Bayer, tak Nikos, tak k tomuhle dali vyjádření. Já jsem teda ani jedno z těch vyjádření zatím neviděl, šetřil jsem si to na stream, abych tady k tomuhle měl live take. A názory na to vyjádření se dost lišej, takže jsem zvědavý. A jo, a plus Bayer tam teda máte vyjádření dvě, jedno, který vyšlo před hodinou, takže na no to se hádám, taky podíváme. A co nám zbývá jinýho než se podívat na první vyjádření? Jo ani nevím vlastně, kde mám začít. Čekal jsem, že na okay, začíná to jako klasická youtuberská omluva. A tohle video jsem nechtěl dělat. Nevím, kde mám začít. Točíš nějaký video o našem vztahu. Jenom jsem nečekal, že to bude video plný lží a pomluv. A mě to vlastně asi ani nepřekvapuje. Každopádně bych byl moc rád, kdybyste to video dokoukali do konce a poslechli si moji verzi. Když začnu mluvit, tak je mi fakt nepříjemný točit tohle video, ale prostě se těm lžím nějak bránit musím. Tak ty s okay. holkama to asi nemá úplně cenu zapírat. Sami jste mohli vidět nějaký screenshoty a tak dále. Každopádně se nemyslím, že jsem si vypisoval s někým hodně a nebo nějaký nevhodný věce. Postupně já se chci dostat ke všem bodům, který ve videu zmínila a objasnila. OK, takže se ke screenshotům vyjádřil tak, že si vlastně s těma holkama podle něj nepsal nic nevhodného, i přesto, nebo nic jako přes hranu, i přesto, že v těch screenshotech šlo vidět, že některé ty věci přes hranu byly. Jasně, OK. Já. Jsem si vědom toho, že jsem v tom vztahu udělal hodně chyb, jsem toho poslal ale přijde mi nefér, aby mě označovala jako tyrana, násilníka a manipulátora. Ještě tam dávala nějakou fotku mýho krku, jak jsem tady měl něco mezi odřeninou a spáleninou, vypadalo to jako cucák. Ale jo, podobný kópium jsem používal i já, když jsem v 15. měl cucák. Jsem řekl, že jsem třeba spadl na schodech nebo něco takového. Jo, jo, no jasně, spálenina, odřenina, to je jasný. Každopádně jsem to měl s tréninku, ona mě osočovala z toho, že to mám prostě od nějaký holky a bych... ještě jednou vypadá, je, je někde screenshot té fotky, abych to nemusel hledat v tom videu. Protože to, co měl on na tom krku, fakt jako vypadalo jako cucflek. Bylo to jí podivně umístěný na tom krku. A při tréninku boxu, MMA, čehokoliv, já si nedokážu představit, jak by ti někdo udělal takovou odřeninu. Jasně, stát se to může, ale zrovna tady na tomhle místě? Pochopil bych, kdyby to bylo třeba někde tady víc ve spot, kde tě někdo může škrtit nebo něco takového, ale i tak to má až moc podivný zaokrouhlený tvar na to, aby to byla odřenina z tréninku. To, to nevím, to, to, tomu nevím, jestli úplně věřím, ale dobře, dejme to. Bude. Musel být úplný demand, abych ji podváděl a ještě si nechal dělat cucáky na viditelné místo. Zaraz. Hmm, klasicky, to bych přece neudělal, zase tak hloupej nejsem, že jo? Byla mě jedna věc, jak jsi řekla, že ses jsi nehodně potkala s mojí ex. Neexistuje asi vesmír, kde zrovna vy dvě byste se potkali úplně náhodou. Takže nevím, co na to říct. Je fakt hezký, že jste dali hlavy dohromady a rozhodli se, že mi z života uděláte peklo. dál říká... Já fakt mám rád, že některý lidi dělají vyjádření a během toho se tam ještě něčemu zasmějou. To je to tomu dodává jako váhu, jako tak, že tu situaci bereš dopravdy vážně a snažíš se očistit své jméno. To je, to je vždycky fajn. Se vy, kteří řešíte cizí vztahy. Ondra Závěr říkal, že se kolikrát řeší horší věci, jako třeba a Adel, ale jo, chápu. A čekej, co někdo psal. Někde jsem četl, že Bajerý pozval do kleše, ale nevím, jestli je to true. Ježíš, to je post od The Cap. Jasně, že to není true. Žiž Maria. A že jsem si ukazoval na věci a chtěl po ní, aby mi to kupovala. To je úplná blbost, buš. Prostě, ba naopak, já vždycky, když jsem od ní něco dostal, ať to bylo prostě, já nevím, dovolená nebo nějakou dražší věc, tak mi to prostě bylo blbý. A rozhodně jsem se neukazoval na další a nechtěl, aby mi to kupovala. Hodně kolem Vánoc jsme se měli vidět a normálně si promluvit. Místo toho po dvou měsících to vlastně vypadá, jak to teď vypadá, házíme na sebe špínu na internetu, no, jenom nerozumíme jedné věce. Když se teda věděla o mně tolik věcí, ať už pravdivých, nepravdivých, a myslela jsi o mně teda, že jsem tyran, násilník, manipulátor, proč jsi mi prostě na dobu neřekla jako, jako ne? No, protože ona tě s těma všema věcma dle těch screenshotů konfrontovala. A tvoje jediná odpověď byla, že si vždycky vinu hodil na ní. To já se asi moc nedivím, že tam jako dál nebyla další konfrontace. Dokonce, když tam teda nějaká byla, tak tam jako na ní tak si uhodil, takže... Já, ale já, já, já se nedivím. Já, já, bych v té situaci já se asi taky té konfrontace docela bál, nebo Proč si prostě přišel s tím nápadem, že si dáme pauzu a jenom zbytečně jsem pak už tahala za nos. Sama asi věděla, že už to tam prostě necítíš a začal se zvídat s někým jiným. Stačilo mi to normálně říct, ale nemuselo by to asi vypadat takhle. Já k tobě nechovám žádnou zášť, přeju ti, aby se našla někoho, o kom si nebudeš myslet, že tě má jenom na penízky a pro slávu. Teď znáte moji verzi, můžete si udělat každý svůj obrázek. Na... Ale nejhorší je, že na to který je 30 minutový video, nebo jak je to dlouhý, se vyjádřil 3 minutovým reelskem, nepodložil ho ničím. U té, Kerry, to ani není jako slovo proti slovu, protože ty u té Kerry máš nějaký screenshoty a smlouvy, nebo co já vím, co tam všechno bylo ukázané. A u Bayera nemáš nic. Máš jenom, neudělal jsem to, věřte mi. Na tohle ve finále pro mě je nejdůležitější, že moje okolí ví, jak to celý bylo, vědí, jaký jsem. Já vám děkuji za váš čas. A, a hlavně se ani nevyjádřil k tomu, že by na ní že by jí uhodil, on si tomu vůbec nevyjádřil, ne? Což byla jako taká docela zásadní věc. Doufám, že jste si z toho každé něco odnes. No, odnesl jsem si přesně nic, děkujeme pěkně, co jsou ty stories. Já se nepřestávám divit, tak nejdřív jsem manipulátor, násilník, stalker a teď mám ještě malé pele. Holka, já teda nechápu, proč si se mnou byla a ještě mě živela, jak všude tvrdíš. Asi jsem nebyl tak špatný. Nechápu, že tohle byl člověk, který mi říkal miluju tě. Měl aspoň velké pele? Neměl. <laughs> ty ale ten Bayer fakt mele z posledního. On fakt jako hledá ty střípky, který by jako mohl nějak použít ve svou obranu. A tohle je to nejsilnější, co použiješ. Což jasně je tady tohle odkerý jako, abych byl fair, tak je naprosto zbytečná a dětinská zpráva, to jako v tom se asi nedá ani hádat, ale že Použiješ tady tohle jako nějakou, jako nějaký očištění pro sebe? To, že řekneš, řeklo mě, že mám malý péro, tak jsem očividně nebyl tak špatný. to, jako, to, je, to je vyjádření ty vole. No hele, aby toho nebylo málo, tak Bajar samozřejmě má potom tady nějaký další vyjádření v nějakém podcastu, na který se podíváme. Nicméně, ještě předtím uh, bych si chtěl rychle přečíst vyjádření Nikose, na který dost uh, lidí taky čekalo. A to je teda takový, bych řekl asi stručnější. Chápu, že čekáte na moje vyjádření, tak pojďme na to. Nečekejte nic útočného, vytahování soukromých konverzací a podobných odporností. Svědomí mám čistý, jen se musím bránit proti navštěním, který padly. Ačkoliv se totiž může zdát, že to je jenom nevinný prohlášení, který zabaví pár lidí na sítích, má dopad na spoustu věcí v mém osobním i pracovním životě, což při tady v tomhle kontextu dává smysl, že v téhle situaci se tě to hodně dotkne. Existuje jedna věc, která ve videu nezazněla. Jak tak ve většině vztahů bývá, po našem rozchodu jsme mezi sebou měli nějaké nevyřešené finance. Na ty ale reálně existuje smlouva mezi mnou a dotyčnou osobou, dohoda o splacení dluhu, kterou se psal po našem rozchodu její právník a je tam napsáno, že si finance, finančně znedlužíme a vše je srovnaný část svoji práce, nebo spolupráci jsem fakturoval na její fakturační údaje, protože se jí to hodilo do účetnictví. Což tomu se dostaneme, protože Kerry k tomu taky dávala nějaké vyjádření. Zpětně je to blbost, ale nebral jsem to tehdy jako problém, když jsme měli společnou domácnost. Ze stejného důvodu jsem měl i kartu od jejího účtu v mobilu, ale kartu vystavenou na moje jméno. Během našeho vztahu jsem pro ní víceméně pracoval, stříhal jsem její YouTube videa, většinu vymýšlel, balil balila, posílal merch. Nikdo nemůže, nemůže říct, že bych si vybudoval své jméno na, že bych si vybudoval své jméno a na ní kašlal, což si myslím, že v tom kontextu, že by na ní úplně kašlal, nezaznělo, ale nepamatuju se, jak to bylo přesně v tom který videu, ale pravda, že tam to možná bylo zbytečně moc útoční, ale co já vím. K tomu se váží o osočení, že jsem s ní byl jen kvůli slávě. Těžko se mi to poslouchá teď, chvíli potom, co jsem i rok po rozchodu byl ten první, komu zavolala, když jí bylo špatně, a já ji bez váhání vozil do nemocnice, vozil s kocourama na veterinu nebo řešil problémy s jim tehdejším přítelem. Vyjádřovat jsem se nechtěl, ale když jsem viděl, co to způsobilo kolika lidem dneska stačí jednostranná výpověď, navíc roka půl po rozchodu musím věci uvést na pravou míru. Mělo jsem příležitostí to říct, byli jsme spolu v detektoru, kde nic takového nezaznělo, což je pravda a s tím Nikosem jsem chápal, že se Kerry chtěl obhájit, ale také mi to přišlo zvláštně spojený s tím, že to vypadalo, že jsou spolu v pohodě. S tím Bayerem jako chápu, že t, nemusela k němu mít už jako nejlepší vztah jako k bývalému partnerovi, ale s tím Nikol jsem vyloženě, když byli v tom detektoru, tak jsem to jako nevnímal, že by spolu měli nějaký špatný vztah, tak, takže i tak mi přišlo zvláštní, že to vyjádření bylo takým víc útočným stylem. V několika rozhovorech prohlásila, že jsme si nikdy neudělali, normálně jsme se bavili a vytáhnou to teď, ještě ve spojitosti s jejím dalším přítelem je prostě nepřijde fér, tímhle pro ně tahle kauza a její osoba končí. No, tady k tomu Keri napsala komentář. Hodilo se mi to do účetnictví, ty jsi byl vedený na pracáku a neměl si jak fakturovat, že si neměl živnost. Měl si kartu na svoje jméno, ale od mého firemního účtu. Moje zlatá karta byla přenosná, na to si právo neměl a také řešil můj právník jako odcizení. Mimo jiné svůj, Dluh teda ani ne, jeho směšnou polovinu si splatila až v prosince 2023, což vlastně bylo nedávno. Když to řekneš bez detailů, trochu to mění význam, chápu, to potřebuješ. Nepřenosná, co jsem, co jsem řekl jinak? Přenosná si řekl, jo, bylo nepřenosná, ano, byla, byla nepřenosná, to jsem mluvil, nepřenosná. No, což Kerry teda navázala tím, že tady přidala přímo tu smlouvu, kterou mezi sebou měli mít, kde je teda ten uh, dluh nebo částku, kterou měl neko zaplatit, což jestli si toho chápu, tak mělo být 853 tisíc, což je, což je ranec, ty vole, to to, jako, to je ranec to nevím, jak se vůbec podařilo tak nějak v tom protočit, ale to je ranec, no a tady je potom teda výrazně nějaký důležitý bod, že současně mě klientka informovala, že jste ale ne! Současně mě klientka informovala, že jste měl po určitou dobu bez jejího souhlasu používat údaje z její ne nepřenosné zlaté platební karty na její jméno, potřebné k realizaci pladeb. Vydané k bankovnímu účtu, jasně, jasně, a které jste měl používat k úhradě... Úhradě a tady je to vybilané? Že to není nějak zakončený? Měl používat k úhradě... A čo? Vyhádám, že to možná nějaký osobní bude, nebo... Vždy není vidět žádná tečka nebo něco. Jede tam jenom k úhradě. Hm? No. Tady k tomu, který ještě píše, moje zlatá karta byla nepřenosná, neměl právo ji využívat a opakovaně jsem mu žádala, ať ji vymaže. Je to i zde, nemám důvod věci vymýšlet navíc. Na vše zmíněné ve videu mám podklady. No. Hele, tady k celé té situaci s Nikosem, což já se ještě podívám, jestli tady k tomu je ještě něco navíc. A jo, tak tady ještě je teda něco, že. A ta dohoda, kterou se ohání, že byla po rozchodu, ta byla až listopad, lomeno prosina z 2023, takže ono to popravdě zase tak stará záležitost není. Což jako fair enough, a potom tam mám pocit, že už nic dalšího není. Hele, jestli Nikos používal tu kartu bez jejího svolení, i když ho žádala, aby tak dělal, tak to je nějak neetický minimálně. A nicméně, všeobecně, co se týče toho, že by za něj platila věci a, a tady tyhle ty ostatní záležitosti, víceméně některé ty finance pokrývala ona, tak to jsem říkal v tom původním videu, že uh, si myslím, že to hodně spadá k tomu, jak si to v tom vztahu nastavěj a pokud si to nastavili tak, že Kerry bude větší do věcí platit, tak uh, to už je věc toho, jak si to v tom vztahu nastavili. Proto my tak nějak to zmínění s Nikosem nepřišlo až zas tak, z, zas tak, jako závažný, určitě ne jako ten Bayer, kde tam vyloženě byly nějaké jako, nějaký manipulativní chování, nějaký fyzický násilí a prostě věci, které jako, za který by člověk měl dostat expose. A každopádně vyjádření od Nikose je fajn, nicméně myslím si, že docela dost souhlasím s tím, co tam psala Kerry, že je uh, hodně jednuše zhrnutý a že tam jsou věci, co se v tom Nikosovi hodějí, takže Nemyslím si, že by v tom Nikos byl jako úplně nevinně, že tam jako nevyužíval nějaký finance, který využívat neměl, nicméně si myslím, že tam je definitivně chyba na straně Kerry a to ta, že mu ty údaje k té kartě dávala a že si to v tom vztahu od začátku takhle nastavili, takže neřekl, nehrotil bych to tolik a v tom videu si myslím, že to asi tolik zaznít nemuselo, ale chápu, že to chtěla zahrnout, aby očistila své jméno i tady z téhle strany, takže teďka když máme tady tohle tu omáčku za sebou, tak si myslím, že bychom se mohli podívat na Bayerovo vyjádření. Kompletní vyjádření. V podcastu dokonce. No, to bude něco. Uh, jo, tady mi uh, ještě teda Saslan posílá z to, jak měl vypadat ten cucflek, což. <laughs> což je si tohle z tréninku, tak ty vole, musí být divoký tréninky, nevím teda co za bojový sport dělá, ale musí se tam užívat, o tom žádná, to jako, efektivní tréninky to jsou určitě, to... Ne, to nebudu spochybňovat nějak, ale fair enough, fair enough. Že ale podíváme se to, na to vyjádření. Se <laughs> za intro. Tak, takže ahoj dámy a pánové, já vás vítám... Kej, dobře, není to tady až veselý, omlouvám se, že jsem říkal, že to je tady až veselý, omlouvám se. u mě na kanále a sedím tady trošičku netradičně, ne tak, jak jste zvyklí a jsem tady s hostem a to s Danem Bajerem. Čau, Dane. Ahoj já vás zdravím. Proč jsme se vlastně tady dneska takhle sešli a proč tady dneska sedíme, protože... Ale já moc nechápu jednu věc, a to je to, proč Bayer takhle zásadní vyjádření neudělá sám nebo na nějaké své platformě, ale k podcastu hádám nějakého svého kamaráda. Já teda nevím, kdo ten Oliver je, nechci ho nějak podceňovat nebo něco takového, ale nevím, jak je mezi něma vztah, to hádám, že se dozvíme, ale vzhledem k tomu, že se. To, že to jde zrovna k němu na kanál, tak předpokládám, že jsou kamarádi, tak v ten moment si myslím, že to nebude úplně nejvíc objektivní rozhovor. Nebo rozhovor, kde by se ho ptal na nějaký nepříjemný otázky, nebo ho nějak konfrontoval ohledně některých věcí. Ale hele, to jenom nějak jako dopředu to soudím, ale uvidíme, jak to reálně dopadne dělal vyjádření. Ano, Bayer dělal vyjádření, ale to vyjádření stálo za hodno. Já myslím, proč jako nějaký takovýhle komplexní vyjádření neudělá někam k sobě. To, že tohle to nebude ani podcast, nebude to ani ten koncept, na který jste normálně zvyklí, ale budeme se bavit o kauze, která teďka rezonuje českým internetem, je to tak? Je to tak. Určitě jste si všimli a určitě, určitě, vám neuniklo to, co se teďka děje okolo Dana. <laughs> prostě ty vole. <laughs> jestliž to Bajera vidím, tak si vzpomenu na to, jak <laughs> někdo napsal někde, že Bro mám Mewing Streak 10 let a <laughs> <laughs> Vzhledem je. k tomu, že Dan aktuálně, protože na YouTube úplně nepůsobí, tak není jiná asi varianta, jak to teďka co nejrychlejš vám předat. Takže to předáme prostřednictvím právě tady kanálu Oliver Georgie. Řekni našim divákům teda, proč tady vlastně jako dneska sedíme. Tak dneska jsem tady, protože, uh, uh, protože jste si psali o rozsáhlejší verzi mého vyjádření. Uh, já jsem dal jenom ve zkratce, nedal jsem tam ani všechny body. Už jsem proč? Jsem se k tomu vyjadřoval na svém Instagramu. Sám přiznávám, že to nebylo kvalitní vyjádření, to proto. No, to nebylo. Jsem dnes tady s Oliverem a, a, dozvíte se to, co vlastně ještě nevíte. Ja. A proč, proč se nevyjádří sám? Proč, proč na to musí jít do podcastu? Teď to ta věc, nechápu na tom. A od té doby, co si přijel sem a co jsme se, nebo vůbec, co jsme domluvali, že tady to natočíme, tak se mi zdá, že tě to jako i fakt trápí, co se teďka jako děje však to říkal, no ale já myslím, že jsem zrovna četl chat, ale jaký je ten důvod, že to neudělá k sobě na platformu, ale udělá to v podcastu, v tomhle podcastu, aby to bylo kvalitnější. OK, to jako chápu, že to, bude že to bude kvalitnější jako nějakým zpracováním, ale řekl bych, že v tenhle bod, kdy lidi hlavně zajímá tvoje vyjádření a tvůj názor, tak je vůbec nezajímá kvalita toho. Jestli to bude natočený z iPhoneu nebo v Profi Studio. Já si myslím, že to těm lidem je reálně úplně u... Ale že hlavně, co jim jde, je to, co řekneš. Yeah. Je. to tak? Trápí mě to z toho důvodu, protože já jsem dlouho nebyl oblíbený. Nepohybuje se na YouTube a neví, kam to dát? OK, to je. Ale je to asi fér. Já jediný problém, který s tím mám, je, že samozřejmě nevím, kde tam Oliver, ale mám jako trochu strach v tom, že Uh, tom nebude nějak dostatečně útočný nebo konfrontační, ale, ale, jak jsem říkal na začátku, soudím to moc dopředu. A uh, dlouho jsem snášel hejt a před klešem byl vlastně asi nejhorší období, co jsem jako měl, tak měl jsem tam ten rozchod, do toho mě jako dost lidi hejtili a teď po kleši bych řekl, že jsem si začal zpravovat tu reputaci, a začal jsem je jakoby v uvozovkách dařet, Měl jsem z toho radost, Malí, mladí kluci i holky prostě psali mi, že kvůli mě zašli posilovat nebo že jsem někoho motivoval, to mi dělalo hroznou radost. Četl jsem si ty zprávy s úsměvem na tváři, věděl jsem, že ty lidi nebo někteří už mě začínají mít jako víc v obdobě, než mě měli doteď. Najednou po dvou měsících od rozchodu přijde je pravda, že uh, Bayern měl takový jako redemption arc, kdy Měl zápas v kleši a měl, já, já myslím, že hodně se lidem líbilo to, že k tomu měl takový docela sportovní postavení a obecně k tomu zápasu se postavil, m, řekl bych, docela vyspěle a všeobecně to byl takový pěkný moment. Ale to byl, to byl moment, kdy já jsem jako k němu měl takový trochu pozitivnější názor, pořád jsem se k němu stavil tak nějak podobně, ale je pravda, že to byl takový jako redemption, no a půj, potom se stalo, co se stalo. Já ještě tady doplním, kdo bude chtít si jeho vyjádření najde, tak si ho najde, je úplně jedno, jestli má 10 followerů, ten důvod nedává smysl sry. no jasně, to, to, je to já neberu, kdo si to vyjádření bude chtít najít, tak si ho bez pochyby najde, mně spíš jde o to, že je to škoda ze strany Bayera, že takhle to uvidí třeba desetina lidí toho, co by to vidět mohla, kdyby to normálně dal na své zítě, chápeš? Mě bych řekl, že tím spíš víc jako škodí sám sobě. A vytáhne na mě úplně nejhnusnější, nejodpornější špínu, co nám někdy někdo hodil. A Upřímně jsem z toho furt zaskočený a hrozně mě to mrzí. No. Hmm. OK, no, my jsme si tady vlastně předtím, než jsme začali natáčet, řekli, že nebudeme jmenovat, tak já to budu mutovat, ale víme, o kom, o kom je řeč. <laughs> Padlo jméno. <laughs> To mi tady v tomhle případu přijde úplně zbytečný mutovat, protože reálně to není, že by někdo věděl, o koho jde, to je reálně, že úplně všichni, co to sledují, věděli, o koho jde. To by bylo naprosto Ale jako děl, úplně okay. v pohodě, chtěl jsem se zeptat, ty máš nějakou teorii na to, kde to vzniklo, proč vůbec ona vydala to, co vydala? Moje teorie je taková, že se k ní donesly nějaké věci, nějaké věci, co jsem třeba udělal, nebo něco, nevím. Jedna věc je ta, že se spojila s mojí ex, mm -hmm. a to mě dost zaskočilo a tudíž ty To, že se proti tobě spojí ex, chápu, že je jako zákeřný krok, nicméně já si myslím, že to, že se spojili, tak tam nebyl účel, aby to byl jako zákeřný krok jako takovej, ale aby odhalili to, nebo dali dohromady pravdu o tom, jak se v tom vztahu choval a prokázali, že, že zahýbal. Tyhle dvě osoby se spojily a rozhodli se, že mi z života udělají peklo. Mm -hmm. Vytáhly na mě úplně věci, o kterých sám já vlastně nevím, takže prostě si něco vymysleli, neříkám, že všechno. Sám jsem přiznal už na Instagramu, že jsem v tom vztahu udělal hodně chyb, že prostě jsem nebyl svatoušek, nebyl jsem ani ideální partner, já si to prostě přiznám, vím to, ale určitě mi nepřijde fér, aby se ke mně chovala takhle, no. Jako já jsem koukal to, co ona vydala, byť třeba nemenovala, prostě to je úplně jako trapárna. Já jsem i koukal na vyjádření, nebo respektive na reakce, že jo, jiných youtuberů. Třeba Sibyřana, prostě který jako říkal, že i samotnému mu to přišlo trapný, jo. Protože prostě říkal, jako ona tady říká, že nebude jmenovat a já nevím, co všechno. Ale přitom to každému jako doteče, je, jo, Prostě úplně ještě se nejenom, že chce jako někoho schodit, když to tak řeknu na internetu, ale ještě naopak jako není ani, není ani jako schopná se k tomu postavit jako tak hrdě, aby, aby to řekla prostě všechno na plnou hubu, jo, když to zkrátím. To je teda jedna z mnoha věcí. To ona to řekla na plnou hubu, já se, teda na plnou hubu, já si myslím, že nechtěla jmenovat právě, aby mu nějak jako na sociálních sítí neuškodila, což já souhlasím s tím, že bylo zbytečný, protože ty lidi si to dostou dokázali odvodit. To stejně nechápu, proč oni jak píše Bobr, dělají to stejný, že taky nejmenou o koho jde, když jako sami říkají, že to je zbytečný, ale... Věcí, co padla, co padla teda v tom jejím vyjádření. To vyjádření, byť ona řekla, nemůžu říct, že nebyly všechny věci zalitý sluncem, jo, ze začátku to bylo, dokonce tam padlo jako, že ze začátku super, než se jako vyklubal, nebo já nevím, co všechno. Jo, je to tak, já to sám přeznám, ten vztah ze začátku pár měsíců, nevím, šest měsíců, zhruba půl roku, byl fakt jako růžový brýle, všechno hezký. A potom přišly nějaký první problémy a přišel prostě ten zlom, kdy jsem se i já jako začal chovat prostě blbě. Ale moje chování byla vždycky jenom reakce na něco. To já bych se nezačal chovat tak ten tak. Jasný. Jenom se zeptám, jak dlouho jste byli spolu? To jo, celý rok to byl. A to je taky jedna věc, diváci, kterou bych jsem chtěl říct. Já jsem tady s Danem byl domluvený už i na podcast jako takovej, aby jsem vám o něm řekl, aby, aby, vůbec on i o sobě řekl něco víc. A tam ještě říkal důležitou věc, že by se jako nezachoval, idiot jen tak, tak nevím, jestli se tam dostane k tomu uhození, ale jenom bych jako rád zmínil, že leda by šlo o sebeobranu, tak si myslím, že ve vztahu ti nedává nic nárok na to, tu ženu udeřit. Jak říkám, leda by šlo o sebeobranu, což pokud se k tomu dostanou, tak budu rád, ale minimálně z toho vyjádření Kef, e, Kerry to nebylo v rámci nějaké sebeobrany, bylo to v tom, že prostě vypěnil. Akorát trénoval na kleš. Víc. A já si pamatuju, když byla ta první kauza, tak bylo po, když jsem ho sem zval, a den říká, jo, v pohodě, dohodneme se všechno, ale prostě nechci o tom mluvit, jo. A jo, jiný člověk by udělal prostě ne, prostě bude se tam obhajovat a tak dále a tak dále, že proč to tak, nebo to prostě na rovinu řeklo, OK, přijdu, ale nebudu mluvit o kauze s, Nikosem. Je to, vlastně, je to vlastně to. Jsme koukali teďka i... Nechtělo o ní mluvit, ale i tak mu nevadilo ho na TikToku vyzvat do kleše, to je zajímavá kombinace. I tady v mezipauze na vyjádření přímo Nikose taky s tím úplně jako nesouhlasí, taky, taky ho to určitým stylem podráždilo. Ale... <laughs> jako sorry, ale tohle mi přidá štipný. A... Já, já o tom nechci mluvit, já, mě to je prostě blbý, podle mě ta situace není adekvátní, to prostě, sorry, nechci o tom mluvit. Pak doslova dropne TikTok, myslím si, že bychom to měli vyřešit. A u, aspoň budeš jako chlap na, na jeden zápas, nebo jak to tam napsal v tom TikToku, kdy ho vyzval. Tak prostě, co, o čem mluvíš? Jak jako, že mu bylo blbý o tom mluvit. Já to teda najdu znovu ten legendary TikTok. Ten ho nesmazal. Už bylo dost komedie, totiž je to jen na tobě, jestli přijmeš moji výzvu. Možná to bude pár minut, kdy budeš opravdu jí frajer. Jo, prostě. Ale zpátky, teda, zpátky k vám. Názva tam hodně špíny nejenom na tebe, ale i na tvoji rodinu. Kde se tohle to v ní jako vzalo? Hele, nevím, ale určitě mi to nepřijde v pohodě. Byly to hodně nějaké osobní věci a výmysle. Dál do toho rodinu mi taky nepřijde fér, nicméně pokud to bylo v tom kontextu, že oni nějak po ní peníze chtěli taky, co, jestli se to z toho pamatuju správně, což mě klidně opravte, tak uh, si myslím, že to bylo minimálně vhodný zahrnout do toho kontextu, ale i tak mi to přijde celkem zbytečný, ale to se na druhou stranu, jestli v tom byli taky provinilí, tak proč to nezmínit, že jo? Každopádně mě to mrzí, že něco takového řekla uh... Fakt jako je to odporný. Já bych neřekl, že se někde takhle zachová. Nečekal jsem to a fakt to pro mě byla rána. Já jsem mě volal kamarád s tím, že kámo vyšlo úplně šílený video, od bych se podívat a já jsem byl jako úplně zmatený, ne nevěděl jsem, co se děje. A po prvních dvou minutách, co jsem to zlídnul, jak jsem to vypl a prostě jsem nechtěl věřit tomu, co slyším. No. Hmm. No, je to jako no, naprosto chápu. Možná uh, jsme měli. Jsme... No, zatím se konkrétně vyvrátilo nula věcí, jako rád řekl. Moje rodina neudělala tohle a já, se, já bych nikdy neudělal nic špatného, kdybych tomu neměl důvod a zatím tam nic není. Zatím, zatím jsme vzhlédli 6,5 minuty sebelítosti ani z dalšího. Takže zajímalo by mě, kdy se k něčemu <laughs> reálně začnou dostávat. Měli, Tyjo, to by bylo taky mimochodem, kdybychom měli to vzít klidně chronologicky, vzít klidně to celý videjko a na něj postupně no, no, no. reagoval. ale to je, to je jedno. Uh, říkal si, říkal. No to, to, není jedno, to je reálně asi nejlepší, co v takové situaci můžeš udělat. To, to není jedno. Asi tady, že se uh, jako nechoval nějak vždycky správně. Jako v jakých věcech, nebo jako ty to cítíš. Je dobrý, že máš sebe reflexy, ale zase na jednu stranu. Každý ve vztahu dělá nějakou chybku, že jo? No jasný, tak těch chyb tam bylo spoustu. Já nevím, ať už to bylo od těch obyčejných věcí, že jsem třeba jako nefungoval, jako že jsem byl prostě líný, já nevím. A nechtěl jsem mít na nákup. Jo, prostě takový ty, to, to, je, to je trapný, ale jako pak od nějakého třeba vypisování s holkama, což prostě nebylo asi úplně v pohodě. Hmm. Já to vím, ale stalo se a taky jako prostě co si čekala, od 17. kluka, to by bylo 25, když jsme spolu začali a asi se od toho dalo čekat to, že to do budoucna nebude úplně. Takže on jako teďka všechny ty věci obhájil tím, že mu bylo 17, a že jako v tom má omluvit to, že byl prostě mladý a blbej, jak to mám chápat? Jako, co si čekala od 17 letého kluka. Tedy jako já sorry, já vůbec neberu v potaz to, že někdo udělá sorry a já... já jsem tehdy byl mladý a blbej, jako sorry, když je ti 17, tak jasně, jsi pořád mladý, ale měl bys mít už rozvinutý jako nějaký názory a minimálně teďka retrospektivně bys jako mohl uznat chybu a nejenom říct, že no ano, byla to chyba, ale kvůli tomu, že mi bylo 17. Mě v pohodě s tím, že ten věkový rozdíl, každý prostě k tomu vztahu uh, jsme přistupovali jinak, každý uh, jsme procházel jinou etapou života zrovna a Což souhlasím, 17 a 25 je jako obrovský rozdíl, to je jako že každý si prochází jinou etapou s tím souhlasím. No takže... no, takže tak. Je tam jedna věc, která mě ještě teda jako dost popudila. Celý to video je v duchu toho, že si vlastně jako v uvozovkách zneužíval pro peníze. A ona naopak. No to ani tolik ne, abych řekl, že to video bylo spíš jako v duchu, že byl manipulativní. Ještě jako vyzdvihoval, že platila tohleto, tohleto, blá, tamhle. Ty peníze tam byly spíš tak jako sekundární věc. I ten si běžel v tom videu, jako řekl, a to, co si použil teďka před chvílí, co si jako čekala od 17 letého. Přesně druhka. tak, já upřímně, i než jsme spolu začali chodit, já jsem jí to omýval o hlavu, říkal jsem jí, že jsem kluk, který doslova nic nemá a ani jsem si to nedokázal představit, prostě uh, začít chodit s holkou, která už má všechno, která je zabezpečená, která má prostě krásný auto, hezký byt a fakt jsem se jako cítil takovej jako, ne že mál, méně cený, hmm. ale prostě vedle ní jsem se fakt cítil jako menší. Hmm. No tak proč si do toho vztahu šel? Ty na jednu, on na jednu stranu říká, že tak, co, jako měla čekat, když šla do vztahu 17 letým, se, se 17 letým, a pak on řekne, no já jsem se vlastně v tom vztahu celou dobu, už když jsem do ní všel, tak jsem věděl, že jdu z holku, která je extrémně úspěšná a já se vedle ní cítím jako takovej bezvýznamný. A tak jako, tak co si čekalo 25 leté milionářky? To je jako úplně stejný argument. Co, jako, co si čekal? Já nechápu jako tu pointu toho. Prostě, hmm. jak říkám, nebylo mi to příjemný a rozhodně to není v pohodě, když všechno platí holka vždycky. Samozřejmě, že mi neplatila úplně všechno, ale prostě přiznám, že většinu ano. Ale to je kvůli tomu, že jsem prostě student, je mi f... 18 a chápu, hmm. že ona ve svém věku, jak mi často omývala taky vo hlavu, že už ona měla tamhle to a tamto a že já prostě to nemám. No ale já zase, já se nepamatuju, co přesně všechno bylo v tom videu. Jak jsem říkal, ty peníze tam byly spíš jako druhá řada druho, druho řadá věc. Ale i tak tam byly zmíněny nějaké i dražší věci. Což je, jak říkám, jasně mohly tam být nějaký iPhony a tady tyhle ty věci. A zase to já nějak nebudu soudit, jaký si to v tom stavu nastavíš, takový to prostě máš. Jestli si to nastavila tak, že mu věci bude platit, tak hele, to už je prostě její věc. Ale zase je rozdílný, když čerpáš něčí finance nebo necháš za sebe zaplatit večeři, nebo něco takového, necháš se prostě pozvat. Versus, když potom od toho člověka třeba nějaký peníze vyžaduješ. To už, to už je potom výrazně horší situace, která bych řekl, že dost mění nějakou trajektorii toho vztahu. Mám ve svém věku, jo. Tak to mě taky mrzelo, samozřejmě prostě. Každý jsme nějaký a přijde mi blbost. Aby, aby mě nějak jako soudila, že ve svém věku prostě nemám nevím, miliony na účty. No no Každopádně jako z její strany to chápu, mě by taky jako celý život nebavilo prostě někoho živět, ale vybrala si to sama prostě, zamilovala se do mě a věděla, že prostě nemám nic v vozovkách. Ale tohle to je přesně jako ono, nej, nejhorší je, že ona se vlastně jakoby steká na něco, co ona, no, sama, ona sama do toho šla, že logicky, no, a když prostě když pominu to, že nechci teda soudit, jako k... teda Píp. <laughs> nechci teda soudit prostě někoho, kdo evidentně je nějakým stylem zaměřený na takhle mladý kluky, že jo? Jestli. To je u ní, protože teďka měla taky nějakýho borce, co tak vím, taky mladšího, je to tak? Ale já o tomhle moc nevím, okay. to jde, jde, to už mimo mě, ale něco takového jsem slyšel. Ok, ok, no, no, dobrý, to nebudeme se teda do toho víc ponořovat, ale prostě je to každopádně trošičku podivný, jako jo. Ještě v tom, když, to, když bych to otočil, že by to měl... Ale chápu, k téhle finanční stránce se primárně vyjadřoval Nikos, tam to bylo zásadní, ale fakt u toho Bayera si myslím, že ty finance v tom videu nehrály tak velkou roli, tam bylo jako zásadní to manipulování, tak mě docela zajímalo, kdy se k tomu konečně dostanou, ty vole. A mladší holka, tak je to trošku něco jiného. Ano, no, jasně. Nevím, nevím. Není to tak častý, že se takhle starší holka hledá mladší. No? Yes, yes. A možná by to... Není to běžný, ale zase to není jako úplná raritka. To bylo i jako jinak, teďka už by to bylo jinak, kdybyste spolu zůstali a byli jste spolu, nevím, prostě díl, jo, jak už by to bylo jiný, ale když fakt všech 17, je to takový, je to takový, No jako, jak my jim. jsme se seznámili, že jo, a za chvíli mi bylo jako by už 18, jo. ale jo. bylo mi 17, no, prostě. Okay, okay. To bychom mohli líknout. Jak jste se seznámili? Hele, já, my jsme se seznámili celkem náhodou, bych řekl, a kdy na mě narazila na TikToku prvně, a potom... A proč furt cenzurou to jméno, ještě když sami říká, že to je zbytečný, přes celý, přes celý podcast. Mě dala follow na Instagramu. A... nehledě na to, že ani nedávají žádnou cenzuru přes pusu, nebo něco takového, stačí, aby někdo trošičku měl odezírat zertu a stejně se to stalo prostě a... Vyčte. Potom jsem byl někde na Václaváku asi měsíc na to a dal jsem stolíčko někdo srazy. A... Mm -hmm a ona mi omylem na to zareagovala ohínkem, tak jsem říkal, jako jestli se nechce sejít ze srandy, no a takhle jsme se seznámili, no to byly hezký začátky. No pane jo, teda. Dokter, to je to, <těk> láska z internetu. No, no, no. <laughs> OK. Samozřejmě, když ti napíše taková osoba, tak seš z toho úplně jako, jako co od toho čekat, že what? Hmm. No, ale nakonec prostě jsem si řekl, že to je úplně normální holka, tak jsem mi hmm. ji jako bral celou dobu a vlastně jsem se takhle do ní i zamiloval, jako já jsem nehleděl vůbec na ty čísla. Jak si ona myslí, že jsem jí miloval kvůli slavě a penězům? Není to tak a jestli to uvidíš, tak jsem tě měl fakt upřímně rád a určitě to nebylo kvůli těmhle věcem. No jasný. Ty, tohle je jedna věcí, kterou mu v tom vedou i reálně věřím. Jo, jo, je to prostě, a víš co, tak je, jako je to i hezká holka, jo, co si budeme. No jasně. Napsal, že jo, no, takhle, tak, tak bych řekl, asi <laughs> jasně, ty první sympatie, tak, tak no. Bylo, jasně. Uh, dobrý. Já ne, ale já fakt věřím, že když seš ve vztahu, kdy máš tu fázi těch růžových brýlí, tak jsi fakt schopný dát všechno stranou a fakt se ti ten člověk líbí kvůli tomu, jaký je. A hele, co si budem, peníze a charakter, tak uh, taky dost nahrávají do toho, jaký jsi. To, že jsi třeba bohatý, tak to prostě taky nahrává do toho, jaký jsi. To prostě může třeba ukázat to, že můžeš být schopný, pracovitý, Bůh ví co všechno, ale nahrává to do toho charakteru a když s tebou někdo začne chodit, tak s tebou chodí jako jako s člověkem. Chodí s tím charakterem. A ten charakter bych řekl, že fakt obsahuje tady tohle všechno. To, jaký seš, to, jestli máš peníze, to, jestli máš sebevědomí, to, jestli dobře vypadá, že to je prostě všechno v jednom. A já mu věřím, že se doopravdy mohl zamilovat do ní jako do toho charakteru. To mu věřím. Já abych to hodil ještě teda zpátky a taky pro, proto psal jiným holkám. No, to psaní jiným holkám a to uhození, tak to, jestli z toho chápu, tak přišlo až později. On teďka mám pocit mluví o, o tom začátku toho vztahu, kde bych řekl, že to je vždycky jako hrozně jednoduchý to vnímat nějak romanticky a pěkně. Pro taky doufám, že se tomu dál dostanou. Uh, na to vyjádření jako takový. Jak jsem říkal, bylo to teda extrémně nefér, jako vůči tobě. Padla tam taková strašně jako hrozná věc, která z tebe udělala, až bych řekl, násilníka. Jo. Ale ono to tam i padlo, tak ta, ona to řekla takovým stylem, že už jsem si jenom říkal, že je to asi tak jako nebude úplně. Teď všichni, co to posloucháte, já jsem v životě na holku nevztáh ruku. Nikdy bych prostě holku nezmlátil, nejsem žádný násilník, ani nic prostě podobného. Ještě tam říkal, že jsem manipulátor, že nevím, stalker, jo, a tady to... Přitom ona byla první, která mi, která chtěla po mně polohu, ale to vůbec už nezmínila. Já jsem do té doby ani to nepoužíval vůbec. Jo, říkala, že jsem dělal nějaký scény, že jsem, jí, že jsem dělal přepadovky. To, že věděla, že za ní v pátek přijedu, že jsem jenom nenapsal čas v kolik, ale ještě to ráno jsme si napsali, že prostě třeba na večer přijedu a že ji nenapíšu přesný čas v kolik. To neznamená, že udělám nějakou přepadovku. Hmm. Logicky jsem k ní domů vlítnout nemohl, protože jsem prostě neměl její klíče, hmm. takže jsem stejně musel vždycky zvonit. <laughs> takže prostě. Počkej, ale jak tyhle věci ví, když na začátku podcastu říkal, že se na to video nemohl dívat a po dvou minutách to vypl. Sada asi jak dokoukat musel. No hele, k tomu věc věcu té Kerry je, že Kerry to v tom videu podložila screenshotama, kde minimálně z těch screenshotů nějaký manipulo, manipulativní chování, ať už si to uvědomuje nebo ne, tak tam z jeho strany prostě bylo. Minimálně v té konverzaci. A jasně, to, že Kerry taky v tom nebyla žádný svatoušek a že ona chtěla polohu a byly tam jako nějaký ty známky jako nedůvěry nebo neúplně zdravýho vztahu, to souhlasím, to je jasný. To, to, v tom videu bylo taky, no, neřekl to asi přímo takhle, ale prostě bylo to tam, takže určitě není svatoušek, nicméně pořád mi přijde, že se zatím jako nějak úplně neobhájil nějakým jako důkazem, nebo něčím fakt, čím by mě přesvědčil, že hele, tady tohleto, co Kerry řekla, prostě není pravda a já to teďka vyvrátím tímhle. Jasně tím, že třeba nemusel dělat přepadovky, protože neměl klíče odbytu, to je, to je reasonable, ale mám pocit, že i Kerry tam říkala, že na ní prostě zvonil, když to třeba nečekala, a můžeš mít, nemusíš mít klíče od bytu, ale když na to někdo takhle dlouho zvoní, tak prostě, prostě jako, co chceš dělat? <laughs> Než mu otevřít a zeptat se o, co chce. Ale zatím, nevím, nepůsobí to na mě nějak, že bych byl úplně přesvědčený. Hlavně tím, že tam prostě nejsou žádný důkazy. A zatím je to slovo proti screenům. Vypnu zvonek, to jde? Vole, to bych chtěl bych naučit. Jak ona to po podala tak, jak kdybych prostě tam přilít, vykop bych dveře tak. a ani bych ji o tom nedal vědět, jo, ale tak to určitě nikdy nebylo. Tak, ještě jsi stalker, že no, jo? Že... že jsem stalker, že po každý, co někam vodila, tak jsem ji špehoval z okna a, a buch ví co, jako nevím, nevím, prostě, proč to ze mě dělá, no. A... <laughs> Hele, prosím tě, byla to pravda vůbec, tou, jako takhle bylo aspoň, Pravda to s tím videem, že to došlo k nějaký takovýhle situaci, nebo nebo si si vůbec jako někdy? Hele, tak maximálně při nějakých hrádkách, když to chtěla, ale a, jinak se jsem... tam, kam potřebujeme. Jak, jak říkáme, já bych prostě holku nikdy nezbyl, prostě já nejsem násilník, sám kdybych tohle viděl někde, tak to okamžitě zarazím a prostě s tím nesouhlasím a hrozně mě mrzí, že... mm, Ale když to neudělal, tak mě moc hlava nebere ta obrana, že on místo toho, aby řekl to, co Kerry tam psala někomu v tom chatu, tak si vymyslela, já jsem to nikdy neudělal a jestli jsem to teda vážně udělal, jak Kerry tvrdí, tak ať doloží fakt jako nějaký matatelný důkaz, jako třeba fotku, nebo něco takového, nebo ať mě s tím konfrontuje nějak naživo, jako chápi, že prostě bys na tohle mohl dát jakýkoliv, jakýkoliv jako counterargument, kde vyzveš tu druhou stranu, aby, aby, aby to obhájila nějak víc, ale on místo toho řekne, já jsem nikdy ženu neuhodil, ne, neuhodil, to bych nikdy neudělal. A máme mu to prostě věřit. Že mě takhle lidi vnímají, hmm. protože to prostě o mě není pravda. a To jsem vlastně chtěl se hlavně bavit tady, tady o tom, aby jsme trošičku očistili to, kdy ona tebe udělala prostě nějakýho násilníka. No, Takže jediná, jediný, kdy jsi jako na ní byl nějak hrubější, nebo kdy se něco to... a, tak. Nikdy to bylo to, při nějakých hrátkách. Přesně tak, nikdy by to nebylo takže, no, že, by to jako nechtěla. Hmm. A, <laughs> tak to je jasný. Že prostě nikdy bych fakt sám od sebe nepřišel a nedal jí pěstí, nebo jako no, na to podala, to fakt. ale jo, tak jako prostě, hele, co tak bude dál teď? No a ještě to ucheknutí na konci, nebudu teď dělat žádnou psychoanalýzu, ale prostě nepřijde mi to, nepřijde mi to Dostatečný. Ne, nevěřím tomu prostě. Teďka jde prostě slovama proti nějakým důkazům a to, co všechno bylo v tom Kerry videu, i ty screenshoty, ty kontexty, nevím, ne, nevěřím tomu zatím. Budu rád, když postupem tam bude něco, co to vyvrátí, zatím to tam za mě není. Jako chce to ona, o co jde jde, to by mě zajímalo. Ale já nevím, chtěla mě asi doslova úplně zničit, což se jí povedlo, nenávidí mě teď spousta lidí, píšou mi nenávistné zprávy, jo, ať chcípnu a prostě podobné věce. Uh. No, ne, ne, hele, to souhlasím. Lidi, co píšou tyhle zprávy, tak jsou ještě horší, jak ten samotný člověk, protože tím, že někomu napíšeš, ať chcípne, to jsem říkal v tom původním videu, nic nevyřešíš. Úplně je zbytečný. Zbytečně akorát přenášíš nějakou negativitu a ten člověk jako většinou ho to nějak neurazí nebo nepomůže to té situaci, akorát to tu situaci zhorší, protože to na něj bude vyvíjet nějaký další nátlak a a je úplně zbytečný psát věci. No, takže si myslím, že docílila svýho. Doufám, že jí to udělalo radost, že je teď šťastná. A já prostě budu doufat, že se mi povede jednou ještě navrátit svoji reputaci a že to jednou bude lepší. Povedlo se mi to trošku teď pokleši A když se mi začalo tak nějak dařit nebo prostě začal jsem z toho mít dobrý pocit, tak přijde ona a všechno to pokazí. No. A nevím, ona místo toho, aby se fakt jako nějak obhájil, tak pořád hraje tuhle tu victim kartu, že? A tečka prostě, ona, ona tečka, tečka najednou se mi začalo dařit a ona teď to musela všechno skazit. A nevím, jestli už se z toho někdy zvládnu vyhrabat. Prostě prosím, politujte mě. Vidíte, jak jsem na tom špatně? A zase na jednu stranu, já si myslím, že i tu svoji nějakou základnu už má. No, jako samozřejmě tady budou ty lidi, kteří se mnou chtějí být, tak se mnou prostě budou, budou při i v tom nejhorším, jenom jich je prostě málo, ale já si, já si vás vážím, vy, co jste prostě se mnou. A hlavně si myslím, že to je také kvůli tomu, že lidi mě vůbec neznají, neznají moji osobu. A já jsem nevytvářel kontent, kde bych jako mluvil. To je úplně jedno, že lidi neznají tvoji osobu, protože tyhle věci, podobné věci se řešily u influencerů, u, u kterých lidi tu osobu znali, a nějakým to nepomohlo, protože to, jak se ty prezentuješ online, se dost často nerovná tomu, jaký jsi v reálném životě. Takže je úplně jedno, jestli lidi znají. Ona no řekl bych, že je to úplně jedno, ale v těchto situacích dost často bývá nepodstatný v tom, jestli ty lidi znají nějakou tvou reálnou osobu. Což si myslím, že také. Je... Což ani znát jako nemůžou. Nikdy tě lidi nebo z internetu znát takový, jaký opravdu jsi. Jako hlavně ten problém, že lidi neznají moji povahu a neznají, že prostě mm -hmm. jsem hodný, nebo mm -hmm. myslím si o sobě, že jsem hodný kluk a a určitě ne násilník, manipulátor a ani stalker, jak uh, uh, určitá osoba uvedla ve svém. Zase to je pěkný, že si to myslí, ty screenshoty v který videu, tvrděj, pravej, opak. Zase já tady Jezus. klidně můžu v nějaký screenshoty ukázat, což bych jako teďka vytáhl úplně náhodně z videa, ale bylo jich tam víc než dost, fakt jich tam byl ranec těch screenshotů. A to si asi jako každý může projít sám, těch screenshotů tam byl ranec a nevyjádřil se k tomu nějak stylu, že ty screenshoty by byly fake nebo cokoliv takového, takže to si asi dost reálně můžeme odvodit, že ty screenshoty jsou pravý. A tady těch věcí jako, těch screenshotů pro ty, co to video viděli, jak jich tady fakt bylo dost. Videu. Takže jeden teďka ještě z posledních postů, který jsem viděl uh, od té osoby, bylo, že chce k právní cestu, uh, nějaký navrácení těch darů, nebo něco jo, takového. Jo. Se rozhodla, že uh, chce vlastně všechno zpátky, ať už jsem něco dostal od ní k narození nám, nebo uh, ať už to bylo jenom proto, že mi chtěla udělat radost. Samozřejmě já s tím nemám problém, to, ty věci vrátím. Uh, o co si napíše, jedná se tam i o nějaký peněžní částky, teda, co jsem tak pochopil. O, nevím ještě, co mě čeká, čekám teda na nějaký dopis nebo na nějakou zprávu, já nevím. A každopádně nemám s tím problém a už jenom z toho důvodu, že s tím člověkem nechci být spojovaný. Ok, jestli to reálně vrátí, tak ocením, to, to je nice, že to, že to nechce vyřešit nějakou komplikovanější právní cestou, to je nice. Ho skrku, tak to udělám a půjdu si svojí cestou, no. Já to je šílený, že si na jednu stranu... Já. No, jako je to šílený v tom smyslu, že mě čeká maturita, že jo, a spoustu jiných věcí. Rýsuje se teda i něco z Clash of the Stars, uh -huh. ještě teda nebudu říkat, nebudu uh -huh. prozrazovat nic, ale prostě toho teď mám víc a tohle byla poslední věc. A... Zase Kravena chtí doslova dárky. Hele já bych s tímhle normálně souhlasil, že když někdo po rozchodu chce zpátky dárky, tak jako jsi prostě idiot. Ale jestli to bylo vážně jako v tom kontextu, že bylo tam nějaký fyzický násilí, ten člověk byl manipulativní a fakt jako se k tobě nechoval pěkně v tom vztahu a někdy během toho rozchodu a hlavně po tom, co ty dárky obdržel, tak mi to nepřijde jako zase tak přehnaná reakce. Kterou jsem potřeboval do toho všeho a mrzí mě to. Ale určitě, pokud někteří tady píšete, že když někomu něco dám, tak počítám s tím, že už se mi to nevrátí, tečka, tak hele, jasně tady tenhle ten názor naprosto chápu. Chápu. Nedá se s tím nic dělat, když se tak chce, tak bohužel na to budu muset přistoupit a dělám to hlavně kvůli své hrdosti, protože prostě uh, chci to mít z krku a nechci řešit tyhle věci. Proč to nepřestane řešit? No to, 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 ne, jako neřešit to vůbec by za mě byla jako špatná cesta, to za mě je důležité, aby se vyjádřil, což mi jde o to, že už 18 minut sledujeme tohle vyjádření a jako neobhájil se zatím jak? neobhájil se zatím jak, aby to by to za mě působilo nějak víc důvěryhodně k tomu, k tomu Kerry k, vyjádření. Je tam žádný důkaz nebo nějaká konfrontace Kerry nebo nějaký vyzvání Kerry k tomu, aby udělala něco, doložila něco, nic, jenom zatím, že neudělal tamto, neudělal to a litujte mě. To je, to je, zatím všechno, co v tom videu bylo. Já si umím představit, jaký to musí být. Tl... Nehledě na to, že prostě moderátor podcastu, tak je docela dost jasně viditelný, že je na Bajerově straně a tím pádem mu nebude dávat prostě nějaký fakt jako ostrý otázky. Pak prostě na hlavu, jako jo, no. protože to je já si takhle horko těžko se já vžiju do tady té situace, jo, ale prostě je, ve finále druhá věc je, jestli vůbec má právo prostě na tady. Jo, to je prostě jako já, kdybych se rozešel s holkou a šel za mým kamarádem, tak je jasný, že ten kámoš taky bude na mé straně a řekne ti věci typu, ale jo, na najde najdeš si lepší a tohle věci. je to dobrý p... kámoš, jasně, že ti tohle řekne. to a na tamhle. Jo, to... To bude tam ještě probíhat prostě nějaký právní řízení, jo, taky se budu muset poradit s právníkem a zjistit, co a Omlouvám se za odmluku, musel jsem se poradit s právníkem, co a jak. Tak, přece jenom je 18, jsem prostě mladý borec, vím o těchto věcech úplný kulový. Je to jakoby můj problém, své rodiče do toho vůbec nebudu tahat. Tím to ani prostě asi nebudu říkat, nechci je zatěžovat prostě hmm. zbytečnýma problémama. Každopádně je to moje a tý dotyčný věc, takže do toho nechci zatahovat ostatní lidi. Ale na začátku už trošičku zaznělo, že to teďka přišlo najednou, jako, když to tak řeknu, rána z čistého nebe. Proč to Dobrý. přišlo teď? Nebo máš na to nějakou teorii? Ale já vůbec nedokážu říct, proč vlastně dva měsíce jako nic. Jo, nebyli jsme vůbec v kontaktu a z ničeho nic prostě na mě vytáhla, vytáhla tady to. Myslím si, že to je ve spojitosti s tím, že se dala dohromady. Ček se už na to ptal. Ptal, ale on se ho předtím ptal, proč si myslíš, že to udělala? A teďka se ptá na čas, proč si myslíš, že to udělala teď. Což. Myslím si, že teď to udělala z toho důvodu, že jí přetekla trpělivost tím, že jí pořád lidi otravovali s těma vztahama a psali o ní věcí. Psal. Věcí. Psali o ní věce, které v jejich očích nebyla pravda. Takže se k tomu vyjádřila formou videa, kde prostě řekla všechno, aby měla klid. S tou mojí ex, úplně s tou první, že jo. Mm -hmm. A že si asi řekli nějaké věci a rozhodli se z čistá zjada, že mi prostě zničí život, že na mě vytáhnou nějaký špíny, že se mě udělají prostě nejhoršího, což se jim povedlo, který udělala kvalitní vyjádření, důvěryhodný, mluví tam prostě dobře, to ona umí, to jako klobouk dolů. Udělala to tak dobře, že jsem teď u všech jako za nejhoršího, Samozřejmě jí budou věřit, ona má obrovskou fanbase a já prostě nemám šanci konkurovat proti... Máš, možná kdyby se byl v právu, tak by podle toho potom to vyjádření tak vypadalo, mám takový pocit. Jako v tomhle bych řekl, že se máš, jak bránit. A nemůžeš čekat, že se jako neubráníš, když řekneš, já jsem nic neudělal, věřte mi prosím. To je pak asi jako lehký pochopit, proč ti lidi nejsou na tvé straně, když oproti tobě je člověk, který řekne, on udělal tohle a podloží to ještě důkazama. Uh, takhle old school youtuberce, že jo, nemám. To není tím, že to je old school youtuberka, to je tím, že tam měla nějaký důkazy do... Já se fakt 18 minut, skoro 20 opakuju. Prostě nemám šance no, v tomhle. Mně to prostě mně prostě jenom celý tohle to přijde fakt divný, proč to vlastně vypavalo. Snažíme se to tady nějak rozklíčovat, kde vlastně může být teda to jádro pudla, nebo jak bych to řekl. Ale prostě, ještě teda jako jedna věc si říkal, že ona že možná došlo k teda k Tak, teď, to bude perfektní. k Spřažení. Dobrý ke spojení tvojí bývalky a. Teda. TXX XX a, a, a teda no, Jenom se to mě docela zajímá. Je to jako, kolik je třeba TXX? Hele, ty je 19. 19. Máme se z to nějaká 30. Ve stejném věku, no jako jo. Jak jako třicátnice, když je 25, tak nejseš ani zdaleka třicátník. ne. Takže dobrý, ale, ale každopádně, každopádně to. A tam to jste si něco udělali jako zásadního. Ale byl to můj první vztah, jo. takový ještě dětský bych řekl. Hmm. Od 15 jsme spolu byli a neřekl no bych, že tam. Ne, takový Aby. prostě dětský vztah. No, začalo to jako dětský vztah, skončilo to jako dětský vztah. Hmm. Hmm. Tam jako asi žádná, no, ale uh, spíš mě udivuje, že ona vlastně v tom svém videu uvedla, že se náhodně potkali takže se prostě samozřejmě skontaktovali já přes vím, nějaký to, to, to sociální sítě, že jo, prostě si napsali, nevím. A... No to že, to, že se náhodně potkali, bych řekl, že je to v tom nejmenší, já si myslím, že hlavní je to, co z toho zvešlo a zase to mám pocit v tom videu, zase mě klidně opravte, jestli to tak nebylo, V to mám zase pocit, že to bylo podložený screenshotama, že tím byla prokázána nějaká nevěra a zase k tomu jako neřekne nic, ale řekne náhodně se potkali a lidi nezajímá, jak se potkali. Je zajímá to, co z toho zvešlo. A domluvili se na nějakém srazu a vymysleli ďábelský plán, jak, <laughs> jak, jak, jak dál že jo, a jak, jak mě zničit. No. To, je, to, je, to je moje teorie takhle. To je moje teorie. Jako zase, ne, ne, nemám to ověřený, jasný, ale jasný. myslím si, že to... A to nebylo o tom tě zničit nebo něco takového. Jasně, nějaká, nějaká osobní osobní, nějaký osobní problém v tom být mohl. Ale řekl bych, že hlavní pointa toho byla, aby si Kerry podložila to, co v tom videu říká. To tak z největší pravděpodobností bylo. T to je docela zajímavé, ne? Nejhorší když člověk fakt jako neví, že pořádně prostě ne, pravdu, nevím, kde já, je ta pravda já a nevím. tak dále. Hlavně nevím prostě, proč to všechno. Asi jako chápu, třeba se k ní zpětně dostane nějaký věci od nějakých holek, třeba já nevím, třeba co jsem dělal. Asi to jí třeba vyprovokovalo, že jsem prostě jako... Heisel, že mi to prostě teď hrozně potřebuje vrátit, ale ona se taky ke mně nechovala hezky, ve spousta případech prostě se zachovala dost hnusně. Jako třeba. Například, když jsem měl. Aha, okay, ok, pozor, pozor, actually predicted. mít maturitní ples a ptal jsem se jí, jestli se ho bude účastnit, tak mi řekla, že to je pro ní zbytečná záležitost, že to je zbytečná věc. Hmm. Myslím si, že to nazvala jako ztráta času, nechce lhát, ale něco v tom smyslu. Hmm. Dál, když jsem s ní chtěl být třeba. Okay, to je, se je pravda, tak to je smutný. Třeba na štědrý den, tak mi řekla, že nemá čas, že bude celý den točit vlog s kočkama, jo. To jako fakt, jo. jo. že to bude točit tlaku. vlog s kočkama a že prostě se neuvidíme. No. Takže jsem byl na štědrý den doma sám, nebo sám se svojí rodinou, Jasně. ale každopádně mi to bylo líto a chtěl jsem být s ní. Já teda nevím, jaký má Kerry vztah s rodinou, ale mně teda přijde, že na den mohla být třeba se svou rodinou. A ten důvod mi přijde takový až moc zvláštní, ale ej, jestli se k tomu Kerry nějak vyjádří, tak to by samozřejmě taky bylo fajn. Ale zase tady měl úplně fakt perfektní příležitost ukázat screenshoty, cokoliv. Cokoliv, aby ukázal, že hele, ten vztah byl prostě fakt toxický z obou stran. Tak tady má příležitost a neudělá to. Proč? Ale už to bylo jakoby v to období, kdy to mezi náma nebylo úplně dobrý, ale tak furt tam přetrvávaly nějaký ty city a chtěl jsem být prostě s tou osobou. Se svojí holkou, že jo? Jako prostě. jako v tu dobu to byla ještě moje holka, no. hmm. To je docela hustý, no, jako, ale tak, ale tak, hele, jako do hlavy do hlavy člověk nevidí, no? a já teda jako doufám, že dojde brzo k nějakému. jako... Samozřejmě ona teď bude vytahovat dál nějaké věci, je možný, že prostě se vyštrachá prostě zase nějakou špínu. Takže já říkám, jak říkám, já prostě nebyl svatý, nebyl jsem prostě andílek v tom vztahu a rozhodně jsem nebyl ideální partner, já to hmm. vím, ale prostě, jak jsem říkal, co si čekala od 17 kdyby náhodou něco našla, tak já vám to říkal. No, je to takový zajímavý foreshadowing. 18. nebo 18. Týho kluka. Ale jo, Chápu, byl měl, byl jako jen. já to mám v hlavě srovnaný, jenom prostě jsem mladý a ale prostě jo. dělám blbosti, jo, tak Každý z nás nechci mlad... se na to vymlouvat, ale prostě to tak je reálně jasný, že ve 25. budu mít už ten mindset jiný a už prostě ty věci v hlavě budu mít srovnaný víc hmm. a Beru to celkově jako velkou lekci vem, vím, co dělat, co nedělat. Mm. Tím, že jsem byl s o tolik starší holkou, tak mi to dalo hodně a, a určitě mě to jako posunulo dál. Takže na jednu stranu mě toho mrzí, že jsem byl s takovým člověkem, na druhou stranu jsem rád, protože mi... My... Přijde mi to jako pokec kámošem, vůbec to nekonfrontuje s ničím, aby něco ob obhájel, vůbec nic? No, jasně. A tak hele, by si ho použil jenom jako platformu na to, aby tak nějak řekl, co chtěl? tak fair enough, ale prostě tím, že tam byl někdo takhle vedle něj, tak jsem čekal, že to bude mít alespoň někoho, nějakou váhu navíc. Mě to určitě, určitě něco dalo do života a, a, tak no. Samozřejmě jsem toho člověka měl rád, že jo, takže. OK, OK. Kdyby nezačala střílet v streama na internetu, tak já bych asi neměl vůbec zapotřebí se uh, nějak špinit takhle veřejně, hmm. a, no, nebo respektive bych to vůbec neudělal. Hmm. je mi to fakt nepříjemný, že se takhle musím teď chovat, nebo že musím chodit do podcastů po dneska, <laughs> že jo? abych vám co nejrychleji prostě, předal, pře předal, předal tyhle informace. Tyhle informace no. ale uh, určitě. Ježíši Kriste, stoprocentně s tím souhlasím. Teda takhle, stoprocentně s ní nesouhlasím. Samozřejmě nechci, abyste si mysleli, že teď tady z ní dělám nejhorší. Já, jak říkám, já se tady i během tohohle vyjádření, snažím uh, trošku házet špínu i sám na sebe, protože vím, že prostě... No, ale samozřejmě takovým způsobem, aby vzbudil lítost, tak jako podrobno říct. Ve všech případech, kdy házel špínu na sebe, tak to udělal tak, aby v tom zazněl jako, jo, trochu mě politujte, ano, doopravdy, byl jsem, byl jsem hloupý, byl jsem mladý a naivní, je to moje chyba, jo? prostě... <tějí> prostě jsem nebyl výborný kluk, ale zároveň si prostě nenechám na hlavu hmm. uh, od člověka, který prostě uh, na mě takhle jako bezdůvodně začal pálet. No. Jo a já i jako, když to vezmu fakt i jí kolikrát, jako, nebo ne kolikrát, ale to, co řekla v tom vyjádření, uh, kdy vlastně, já nevím, to se snažila hodit vlastně úplně jako, že... Uh, Tě jako, ne, ne, že nepotřebuje, to nechci říct, ale logicky jsem se koukal třeba na ten její kanál, uh, prostě videa s tebou nebo s jakýmkoliv jejím klukem uh, měli xy prostě views, že jo, a její běžný videa, nevím, když to tak přeženu a řeknu s kočkama, zas takový views nemají, že jo. Jako. No samozřejmě tak ty couple videa. Ne, hele, to já si nemyslím, že, jasně určitě mohlo to hrát nějakou roli, že to bude mít úspěch, jasně. Uh, nicméně, nemyslím si to hlavně z toho důvodu, že kdyby chtěla, tak měla možnost tady tohle vyjádření vydat už, když to byla jako hodně aktuální téma, vydat to několik měsíců zpátky. Dávno to už mohla natočit a udělala to až teď. Po no, jenom to samo o sobě mi tak nějak stačí k tomu, že ten člověk zatím má trochu jiný motiv než, než sledovanost. Já a různý jako takhle kontenty je to je prostě vždycky hodně sledovaný, protože ty lidi to zajímá víc. Hmm. A... To je jako z, tohohle důvodu, toho důvodu, je to jako víc sledovaný. No. Mm. Ale jo, jenom spíš tím chci jako vyzvihnout, že to je teda součást, pokud ona už ten příjem jako má no příjem uh, z, YouTube, z YouTube, tak prostě tady na tady těch videích si taky měla na tom založený jako content, že jo? tak jako ještě bude zpětně za to naštvaná, nebo já jako nevím. nevím, nevím, nevím. Jako... nevím. OK. Uh... Ty důvody, proč si myslím, že to, který natočila, jsem už zmiňoval, takže se netřeba Je, opakovat. je, ještě, je ještě něco, co by tě napadlo, že bys fakt chtěl říct, nebo třeba říct přímo jí? No, uh, asi nechci, aby to dál pokračovalo. Myslím si, že ty se zvyjádřila uh, dost, uh, hlavně dost hnusně. Ublížila jsme tak, že víc už mi prostě ublížit nejde, a uh, tudíž bych tě chtěl poprosit o to, aby si s tím přestala. A uh, já už taky nemám. Ale vždyť přestala. To, vždyť tam padlo to video a už další, nic dalšího z její strany nebylo, ne? Mám pocit. Možná bylo pak vyjádření na storíčkách k tomu jeho reelsku, ale to nebylo nějak jako extrémně obsáhlý. Ne, sorry, sorry, já prostě já, to, já, já tohle nežeru, fakt sorry. Tohle, zase tahle část, tenhle segment by zase přijde jako hraní na city. Mám zapotřebí o, takhle dál špinit nebo o, někomu nadávat na internetu, ale Myslím si, že já jsem to pojmul o mnohem slušněji a, a nečekal jsem. Na její Instagramu toho bylo dost, ale tenhle klučík mě nepřesvědčil. No jasně, dávala tam něco. Řekl bych, že ty věci, které dávala na Instagram, jako vyjádření k tomu Bayerovi, tak byly víceméně věci, které zazněly v tom videu. Myslím, že o, to vezmeš takhle. No. Celkově tyhle vztahy na internetu, o, já to od té napsala, že mám ale ano, jsem viděl, to jsem říkal na začátku celého tady tohle, že to, ano, to mi přijde dětinský a hloupý ale z toho všeho mi to přijde asi jako to nejmenší já reálně to vnímám jako uh, věc kterou už určitě nikdy neudělám uh, hlavně tyhle couple, couples prostě uh, na internetu se prezentují jako nejideálnější páry uh, vy vidíte jenom to krásný a já jsem toho jasným důkazem to je moc krásná message nakonec, ale bylo to potřeba zahrnout v tom, aby se jako... Ne, ne, já všechno já vlastně nechápu, proč tohle tam zahrnul. Ano, Vztahy na internetu nejsou tak růžový, jaký jsou, a lidi z nich vidí vždycky jenom to nejkrásnější. To je pravda. To bych řekl, že to je tak nějak fakt, který ví každý, a jestli ne, tak jsou naivní. Ale říct, že a já jsem toho pravým úkazem, to je prostě další hraní na city, to je jako by se rozešel jenom on, když který je toho do... ale taky úkazem, když o tom natočila video. Prostě. Takže nemáš už, jo, vyhlídnutou žádnou youtuberku. Ale se něco nechystá, Ale tak samozřejmě, že se mi ze scény někdo třeba líbí, ale určitě bych se, jak říkám, nechtěl bych mít veřejný vztah, anebo bych to prostě extrémně tajil. Fakt jako hmm. ne nechce, aby Nechci prostě už. No. Mm, no jasný. A jo, dobrý, ale víš co, když jsou spolu lidi, tak ať spolu třeba jsou, ale ať to no, prostě jasný. zbytečně jako ne to. Někdo jo. si na tom dělá čísla, Hele, content, ono by to a bylo... pak ještě je z toho že jo, jako někdo, o kom mluvíme. Ale ono by to bylo v pohodě, kdyby nezačala střílet a, a... No ono jako já nechci říkat, ale Bayer si z toho rozchodu taky udělal čísla a content, on se na tom jako prakticky postavil kariéru, tím TikTokem, kde vyzval Nikose do fajtu, takže jako říká v tom, že Kerry na tom tečka dělá kariéru a odkývat to, tak to mi přijde docela pokrytecký. Nezačal mě takhle ponižovat, jo. takže hmm. ve finále by. Jako, jako to, že se opřel do Nikose, je doslova důvod, proč ho lidi znají? Na to lidi zapomněli a nic by se nadělo, ale ona to udělala nejhorší formou, jak mohla. OK. Uh, já si myslím, že... No já se nechápu tyhle influencer vztahy. No to nejde, influencer vztahy jsou běžný jako jakýkoliv jiný vztah. S tím rozdílem, že někteří mají problém, že ty vztahy až moc overshareujou. Jo, což tady, ale neříkám. Určitě bylo jako s který taky chyba, jak moc ten vztah do určitý míry byl veřejný, to si myslím, že se dá říct asi o všech influencer vztazích. Taky jsem říkal, že jsou věci, které třeba kolikrát už jako neskryješ, když máš nějaký vztah, tak můžeš ho držet v soukromí jenom nějakou určitou dobu, ale určitě čím víc toho dáváš na veřejnost, tím líp pro tebe a ten vztah. Je asi pomalinku tohle to možná i stačí. Myslím si, že už teda tady k tomu. Ne, nestačí, vždyť neřekli ku. A nic. tématu jsme řekli až a... Ne, neřekli! Až, uh, jestli ti ještě něco napadá, tak můžeš teďka. Samozřejmě tady sedím pro to dneska, abych vám dokázal, že... Já jsem pro... 30 minut, protože jsem věřil, že řekne něco, co bych potřeboval zahrnout do videa, abych mu dal šanci to obhájit. A nevydával jsem nějak video, ve kterých by mu tu šanci nedal že nejsem takový. Ale i tak to tam dám, ať jsem tady nesejdel zbytečně. Takový kterého mě máte, že nejsem ani jedno z těch věcí, ani jedno z těch osob, jak ona mě jmenovala ve videu. Každopádně, jak říkám, každý si bude věřit tomu, čemu chce. No to bude, o to víc, když to nepodložíš jakkoliv, abys tu osobu přesvědčilo opaku. Takže jeden se chytí a toho jednoho se chytí dalších deset a pak už je hrozně, tím, že jsem vydal vyjádření až druhý, tak je hrozně těžký teď o, přesvědčovat lidi o opaku, že jo, protože vždycky si budou pamatovat to, co slyšeli poprvý, že jo. To je debilné, Čet, hele, já se dokážu vcítit do toho, že ta situace, ve které Bayer je, není příjemná, je to extrémně na pozice, ve které se můžeš najít a řešit to je extrémně komplikovaný. To já chápu. Ale já si myslím, že kdyby byl vážně tak nevinný, jak tvrdí, a doopravdy byl v právu, tak tohle celé vyjádření vypadá úplně jinak. Hmm. A víceméně celý tady toto video rozbírám proč. Okay, okay. Je to tak. Hele, nevím, co víc k tomu, co víc k tomu říct. Každopádně našim divákům můžeme slíbit, že se minimálně formu... On se ani nesnažil. No, prostě on přišel, řekl, hele, nic toho, co Kiri říkal, jsem neudělal, ano, občas jsem nějaký chyby udělal, uh, Kiri mi zničila život, prosím, politujte mě a, a akorát to rozvinul do 30 minut. Což, hele, takhle obkecat jedno téma je solidní youtuber move, Bayer by mohl začít dělat reakce a měl by z toho solidní cinkačku, o tom žádná, ale nic, prostě politický video, tisíc slov, žádná nic, nic z nich. Mou tady toho kanálu aspoň dozvědět i víc o tobě, třeba v nějakým podcastu nebo v něčem, ale bylo prostě nutné to natočit, udělat to touhle formou, aby, aby prostě i Dan dostal dostatek toho prostoru na to svoje vyjádření. Ještě chci dodat, že tohle vyjádření nemělo být vůbec útočný, nemělo to <sík> nikoho ponížit ani nic takového chtěl jsem vám tady jenom vysvětlit, jak věci jsou. Já to můžu jenom potvrdit, že Dan to opravdu chtěl udělat tou uh, nejklidnější, nejrozumější formou uh, jako vyjádření, uh, dokonce rozumnější než bych si třeba i já představoval, já bych jí tady dal. To, jako, <laughs> to máme tady ne. na kanále rádi, ale, ale jasně, chápu. Jak říkám, já, já, nejsem typ člověka, který by chtěl někoho špinit, který by chtěl vytahovat věci. Mohl bych vytáhnout nějaké věci, neudělám to, protože... Prostě... Tohle je reálně horší, jak tady ho omluva. Já, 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 to nerad říkám. I tady měl lepší omluvu. A to, to, se mi fakt jako neříká snadno. Já prostě takový nejsem. A prostě takový nikdy nebudu, no. Tak. Tak jo, dámy a pánové, tady asi rozloučení. Souhlasíš? Okay. Souhlasím. Lidi, nevěřte úplně všemu, co na internetu vidíte. No, ale neřekl, že věřím úplně všemu. Já věřím tomu, co je tak nějak aspoň trochu na, ně, na, něčem podložený. A nevěřím tomu, co na něčem podložený moc jako nebývá, což je případ tohohle videa. To, to, jak, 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 jsem říkal, to ani není slovo proti slovu, to je prostě slovo proti důkazům. To je jako Bayerovi se tohle těžko věří. Ale fakt nevím, fakt nevím. Říkám to taky z nějakého mýho osobního pocitu, jo, samozřejmě. Pořád všechno to, co říkám, je můj názor. Neberte mě za slovo, ale jsem na internetu nějaký ten pátek, dělám reakci nějaký ten pátek, zajímám se o nějaký influencer drama nějaký ten pátek a prostě mám z toho pocit takovej, že kdyby Bayer doopravdy byl nevinný, tak jak jsem říkal už několikrát, myslím si, že to vyjádření by vypadalo úplně jinak, protože viděl jsem vyjádření youtuberů, kteří byli naprosto upřímní a viděl jsem spoustu vyjádření youtuberů, kteří upřímní nebyli, kteří akorát hráli na city. Tohle mi přijde jako jedno z těch vyjádření. To už je jako taká tabulka, to je jako vzorek, který se na to pomalu dá aplikovat. Tohle je prostě jedno z nich, mám z toho pocit. Z úst třeba kazmi zaznělo, že nic není tak, jak se na první pohled zdá. Ty, že, mě, že mě tady ten citát nepřekvapí od Týpka, co doslova nosí černý brýle v místnosti. Přesně, tak. Uh, prostě ne všechno, co se na ten internet vyndá, musí být prostě nutně pravda. A já doufám, že se nad tím nějak zamyslíte a že uh, brzo bude minimálně tvoje jméno aspoň, uh, aspoň očištěný aspoň o něco. Uh, internet je jenom internet a jenom ponaučení. Tohle mě hitlo, internet je jenom internet, Bayer 2024. Pro vás a i pro mě, netahejte svý vztahy na internet, je to fakt to nejhorší, co můžete udělat. Mějte secret vztahy, netahejte do toho určitě ostatní lidi, A nebo dopadnete jako já. A zase prostě vlastně victim card, anebo dopadnete jako já. Takhle špatně jsem dopadl nedělejte to. Jsem pro vás vzor a příklad, abyste takhle nedopadli. Ale už vám stačí, aby Bayer natočil video. Chodil jsem s Kerry jste, abyste vy nemuseli. A... Ale <laughs> je to, to, kompletní sága. Ano, děkuji, že jsi přišel. Děkuji. Jak jsem říkal, na Dana se můžete těšit i, i, při natáčení třeba podcastu. A vy se mějte krásně, sdílejte, posílejte tady to video dál, ať se to fakt dostane k co nejvíc lidem. Uh, nebudu tady teďka dělat tu letu vomáčku, kterou jsem zvyklý, lajkujte sdílejte ho, nebírejte, komentujte. Hlavně sdílejte. Tak se bude doslova jmenovat tvoje reakce. <laughs> to je, uh, Spíš, aby se to dostalo, aby, aby uh, Dan z toho byl co nejdřív venku. Tak jo, tak se mějte krásně a čau. Mějte se hezky a děkujem za váš čas. No, hele, na začátku videa jsem rád, že jsem předpověděl dobře jednu věc a to je to, že moderátor prostě bude hodně jednostranný a byl teda k mému překvapení víc jednostranný, než jsem čekal teda, to jsem i z toho překvapený teda, ale ty vole prodaných 30 minut, prostě neřekl tam nic, sorry, sorry no, sorry, v tom videu není nic, čím by se obhájil, nic. Jenom řekl, neudělal jsem to, prosím, věřte mi. A koukejte, jaký jsem chudák, že teďka musím tohle všechno snášet. Sorry, jaký mám to pocit? Jestli někdo má jiný názor, může to napsat do komentáře, budu samozřejmě jedině rád. A co přečtu? Jestli někdo má jiný dojem, ale za mě úplně o ničem vyjádření. Jo, tady to lidi píšou do komentu. Tady nejde to, že Kerry má hodně fanoušků, jde o to, že ukázal důkazy. Příště bych vyjádření víc se aby bylo ještě víc autentické, no jistě. Kazva z krizi středního věku. a tak. A, to nějaký zajímavý komentář ještě. Ano, logicky musela většinu věcí platit ona, jak bylo řečeno, člověk v tomhle věku peníze nemá, takže chápu, že za zábavu platila, ale telefony, oblečení a tak dále. Jo, to je fér. Plus se mi vůbec nelíbí, jak furt mluvíš o, o, tom, že už mě měli rádi, jak kvůli ní zas nemají, což, jak jsem říkal, taky mi to dost takový, klasicky manipulativní. Bajerovina. Lidi neměli rádi vždy, proto jak si se uh, choval. Některé věci chápu. Chápu i to, že to mohly být zveličený, ale to s těma QR kódama, že jsi žádal peníze pro rodinu a td, dal vyčítáš, že se, že se náhodně potkali, to je naprosto irrelevantní, ano, se taky říkal, uh, plus to, že si udělala to, co si udělal, teda, co si udělal to, co si udělal, ano, si mladý, ale ani mladí nemusí podvádět a lhát, ano, správně, Je vidět, že se bojíš, Uh, že vyhrabe ještě něco dalšího, což tady taky Bobry psal, že to tak jako řekl preventivně, a kdyby náhodou se ještě něco vyhrabalo, tak já vám to říkal A takže si se snažil nahraba čísla, uh, asi to nebyl primární důvod, ale čísla se ti očividně líbila, tak to díš klid vám oboum. chápu, že to musí být těžký, ale ty se nauč nelhat a nepodvádět to ti dá hodně do života, když jsi podvádět, nemý vztah. Za mě vyžehlení situace tak 3 z 10. No, to je docela velkorysí budování, abych tomu dal tak minus 3 z 10. No. no, zajímavý. Doufám, že už tam další vyjádření nebudou, ale tak při nejhorším content je Co se dá dělat? Unlucky, unlucky. <laughs>